Tak děkuji, paní místopředsedkyně, vážení členové vlády, dámy a pánové, já měl písemnou interpelaci, která se týká vyhlášky Ministerstva pro místní rozvoj číslo 269/2015, která říká, jak se má rozúčtovávat teplo v rámci jednoho domu nebo jednoho vchodu, zkráceně řečeno zprůměruje se vlastně to, co ti lidé spotřebují, a ti, co mají pod 80%, tak těm to naroste na těch 80% průměru spotřeby toho domu, a ty, co mají nad 200%, tak jim to klesne na 200%. Jinými slovy, kdo šetří příliš, mě psali lidé, kteří měli třeba 55-60% průměru toho domu, tak jim vlastně se zvýší ten náklad i přesto, že šetří. Když jsem si četl tu vyhlášku, tak ona ve své době měla něco do sebe, protože vlastně zohledňovala to, že by to bylo nespravedlivé, jsou některé byty, které jsou na kraji, jsou některé byty, které se vytápí, protože jsou uprostřed, některé jsou pod střechou, která je zateplená, některé, které není zateplená, kdyby naopak nikdo netopil, tak se budou šířit plísně a vlastně sníží se hodnota toho domu. To znamená, já nekritizuju to, že tam nějaká hranice je. Ten můj dotaz směřoval k tomu, jestli není v dnešní době, kdy vlastně jako politici vybízíme lidi, aby šetřili, a oni budou šetřit a šetří, a když šetří moc, tak stejně zaplatí 80% průměru toho domu, tak jestli by se nemělo s tím základním parametrem něco udělat v této době, aby to odpovídalo této době, ne roku 2015. Pan ministr mi odpověděl, to jsem tady četl už jednou, aktuální informace, která vzešla z výsledku jednání kulatého stolu, kterou jsem dostal do mailu, tak v ní je, že údajně na tom kulatém stolu panovala shoda na tom, že by bylo dobré při stanovení poměru základní a spotřební složky zohlednit energetickou náročnost budovy, což ten současný systém nečiní. Konkrétní podoba limitních hodnot, to je to, o čem se bavíme, spotřební složky, je zatím součástí odborné diskuse. A teď odborníci i rozúčtovatelé se přiklání k mírnému snížení spodní limitní hodnoty, padly návrhy o snížení o 5 či 10%, předpokládám míněno procentních bodů, tedy z těch 80 na 75 nebo 70. Takhle jsem to pochopil. Závěrem mi píše pan ministr, bych chtěl zmínit, že budeme se snažit o novou úpravu vyhlášku tak, aby ke změně došlo před příští topnou sezónou. Takže já bych upravil trochu ten dotaz, a za prvé tedy, jestli se to změní a jakým způsobem, a za druhé, proč to trvá tak dlouho, ta výzva k tomu, aby lidé šetřili, tady je už řekněme od minulého dubna, května. V zásadě to začalo tou válkou na Ukrajině a začátkem energetické krize. My jsme v únoru 2023. Připomenu, že to není změna zákona, ale je to vyhláška Ministerstva pro místní rozvoj, takže stačí jenom změnit. A vlastně teď se tady jako dočítám, já jsem za to rád i tak, jo, ale že budeme se snažit, aby nová vyhláška byla přijata před příští topnou sezónou. Za mě je to trochu jakoby pozdě, ale i tak budu rád prostě za odpověď. Vím, že pan ministr je připraven důkladně. Myslím si, že občané na to také čekají, protože není možné jim jednou větou říkat, aby šetřili, a pak když šetří hodně, tak stejně zaplatí víc na základě výpočtu průměru toho domu nebo toho vchodu. Takže k tomu směřuje vlastně ta interpelace, ona spíš směřuje i k nějaké osvětě, aby lidé věděli, jak se to do budoucna bude počítat, jak se to bude vyvíjet, kdy ta změna nastane. Já bych skoro řekl co nejdřív, ne od příští topné sezony. Dneska, když jsem šel po ulici, a nějaký -6, -7 stupňů, ta zima možná bude ještě dlouho, takže si myslím, že to je aktuální už teď. Takže poprosím pana ministra o nějakou reakci. Děkuji. Vážené paní poslankyně, páni poslanci, vážená paní předsedající,
Já bych chtěl reagovat prostřednictvím paní předsedající na Patrika Nachera, nejprve ohledně té interpelace, ohledně vyhlášky 269/2015 Sbírky. Nejprve musím říct, že to nebyl pouze pan poslanec Nacher, ale samozřejmě v momentě, kdy začala výrazně dopadat energetická krize spojená s válkou na Ukrajině na cenu energií, a tedy na vytápění, tak samozřejmě lidé se ptali velmi aktivně, zda to nastavení je v tuto chvíli správné, a dlouho se tou vyhláškou neměnilo. Já chci říci, že já úplně, ačkoliv došlo třeba k zateplení nějakých panelových domů a dalších, a v průběhu let se vlastně na tu energetickou náročnost budov více dbá, tak fakticky v tom prostoru, kde lidé bydlí, se významně nic nezměnilo. Ono totiž ta pravidla, jenom jsme se o tu energii, a přiznám se, i co mi lidé psali, my jsme to vlastně dlouhodobě neřešili, moc lidé nezajímali, byla relativně levná, i když ta takzvaná energetická nebo elektrická chudoba, významný podíl ceny energií, zejména elektrické, na ceně bydlení se projevovala už dříve, tak i když se podíváte třeba do nabídky pro nájmu nebo i prodeje, tak najednou vidíte, že ty ceny velmi variují podle toho, jaká je energetická náročnost dané budovy nebo daného typu bydlení, kdy v podstatě i na tom trhu ty, co mají nižší než C, E a další, a pan poslanec Nacher sedí tady, já jsem se koukal, tak vlastně jsou výrazně třeba levnější ty pronájmy, protože skutečně lidé toto řeší. Já musím říct, že když jsme do toho chtěli sáhnout i po odborné diskuzi před koncem roku, a to je podstatné říci, tak jsme se bavili o tom, jestli stačí pouze hýbat těmi procenty. A zjistili jsme, že i spousta lidí vlastně neví, a tam je na místě ta osvěta, já myslím, že i třeba kulatý stůl, tato interpelace k tomu výrazně vede, a díky za to, z čeho se ta energie skládá, kde je ta základní složka a ta spotřební. Tudíž, že je nějaká cena, která se skládá z vytápění celého domu a pak podle metru a typu bytů z těch jednotlivých míst. A když jsme se snažili hýbat pouze s těmi stávajícími procenty, kolik to činí, tak jsme se dostávali do dosti paradoxních situací, které ve finále byly kontraproduktivní. Abych jenom řekl, jak se to projevilo ve veřejném prostoru, ve stejný den vyšly dva poměrně sdílené a impaktové články. Jeden, myslím, byl od komerční televize Nova a druhý, pokud se nepletu, byl iDnes, kdy na jedné straně bylo psáno, že Bartoš chce lidem, kteří šetří, zdražit, a v druhém článku bylo Bartoš chce lidem, kteří šetří, pomoci. A to je v podstatě ta otázka, kterou jsme se snažili řešit na kulatém stole, kam byl pozván pan poslanec Nacher, poslanci této sněmovny, Senát, odborníci třeba z ČVUT, ale ten den, a je to legitimní, bylo vyslovení nedůvěry vládě, byli jsme zde sněmovně a řešili jsme další důležité otázky. Nicméně, my jsme chtěli zareagovat již před Vánoci, a i jste se ptal na ten čas, aby jsme stihli tuto tupnou sezónu, ale to bylo někdy vlastně v měsíci listopad, prosinec, a ono, ta změna té vyhlášky by se okamžitě promítla do fungování SVJ, a představa, že ty SVJ se někdy v průběhu Vánoc jako svolávají, ještě si oživují vlastně způsob toho, jak je to rozúčtování, a tu změnu dělají, mi přijde, že nebyla úplně ani realistická, ale hlavně skutečně definovali, že změna pouze těchto procent by byla kontraproduktivní. Já bych chtěl navázat na ten kulatý stůl. Myslím si, že minimálně pozvaní účastníci mají informace z tohoto kulatého stolu. Já zde nechci zdržovat předčítáním závěru toho kulatého stolu. Řeknu to asi ve stručnosti takto. Pokud bychom se rozhodli jít pouze cestou vyhlášky, což by se dalo stihnout i v minulém roce, pokud bychom měli kvalitní vstupní data, bylo by možné to zvládnout relativně rychle. Proč jsem dal ten do příští topné sezony, ambice je mít to rychleji. My jsme navázali spolupráci s ČVUT a skutečně potřebujeme zohlednit typy budov, zateplení, a není to jenom zateplení, i třeba panelové domy, které prošly zateplením, ale mají stále nastavení té topné soustavy jako původní. Vodní, tak vlastně topí téměř stejně, nicméně pouze to neuniká to teplo
to teplo ven z té budovy a chceme skutečně to udělat tak, aby to zohledňovalo energetickou náročnost domu, určitého typu bydlení, abychom dokázali pracovat s polohou bytu, aby to skutečně nebylo tak, že někdo si významně stlumí svoje topení, tím pádem bude čerpat pouze z okolních bytů. Pokud i tito udělají to samé, tak ten problém vlastně nevyřešíme. Stejně tak nelze hledět na to, že pouze ten, kdo výrazně spoří, může být v tom systému zvýhodněn, protože jsou lidé nemocní, lidé staří, kteří samozřejmě v rámci té nastavené teploty ve svém bydlení jako nemůžou jít na nějaké hladiny, kdyby jim prostě byla zima, mrzli by, mohli by nastydnout. Těch zranitelných skupin jsou to nemocní, jsou to seniori, ale i v případě, když máte doma caparta nebo malé děcko, které tam furt běhá neoblečené, tak vlastně to jsou situace, kdy skutečně neplatí nějaká rada pro lidi, kteří jsou třeba otužilí nebo jsou, tak tam musíme zohledňovat i tyto věci. Proto by ten zásah měl být, řekněme, prodiskutovaný odborně, pracovat s odbornými daty ve spolupráci s ČVUT. A určitě půjdeme cestou vyhlášky, ale pokud by vyhláška nebyla postačující, stále bych ji chápal jako jakýsi hotfix, jako záplatu na řešení, a doporučoval bych, a toto se shodují i odborníci, sáhnout i do samotného zákona o službách, pokud to bude nutné. Ta vyhláška umožňuje výrazně rychlejší proces a třeba nějaké opravy, které by hýbaly pouze s těmi, jak pan Nacher prostřednictvím paní předsedající řekl, procentními body, protože hovořit o procentech může být zavádějící, procentními body může být rychlé řešení, ale měli bychom uchopit i tu energetickou náročnost budov možná i jako komplexněji změnou zákona, což by mělo vyjít i z té debaty. S ČVUT odborníci řekli, že s tím to pomohou. Já si myslím, že zejména s tou dynamikou pracování tepla v budovách, že to není moc politická otázka, není to ani empirická otázka. Pravděpodobně každý z vás má nějaké zkušenosti, ve vlastním je to trochu jiné, pokud bydlíte v domě, kde je více bytů, tak prostě jsou to atypické situace, mohli bychom to stavět na nějakém pocitu jednotlivce. Já jsem velmi rád za aktivitu Patrika Nachera i dalších a věřím, že prostě teď se tím budeme prokousávat a v prvních měsících na jaře bychom měli mít faktické vstupy pro to, aby jsme se rozhodli, jestli půjdeme vyhláškou, což je relativně rychlý proces, a to si myslím, že jsme měli stejně, nebo s ambicí, že uděláme změnu v daném zákoně, pokud bychom ji limitovali pouze na problematiku rozúčtování tepla, tak si myslím, že by ten proces nemusel být výrazně delší, i když z logiky věci se tam pracuje s termíny projednávání na vládě, ve sněmovně, na výborech a nevím, jestli třeba v polovině nebo v létě by bylo správné to nějak tlačit rychleji. Takže začátek v následujících měsících, začátek jara vstupy, o tom bychom mohli již aktivně informovat spotřebitele, bytová družstva i občany. Z toho vědí, že takováto úprava přijde, mohou se na to připravit i třeba v systému rozúčtování a v nějaký moment by si sedla vyhláška a nebo zákon podle toho, jakou cestu zvolíme. A já bych chtěl poděkovat panu Nacherovi, že tohle téma zvedá. Děkuji, pane ministře. Hlásí se do rozpravy Patrik Nacher, prosím. Máte slovo. Děkuji, já bych chtěl poděkovat panu ministrovi za odpověď a možná jenom požádat do budoucna, protože se na to lidé opravdu ptají. Jak jsem to říkal, když byla kampaň, tak to byl častější dokonce dotaz než dotazy na exekuce. Což ve vztahu ke mně a k mojí odbornosti mě velmi překvapilo. Tak bych jenom chtěl poprosit, jestli by mohl nějakým způsobem pravidelně nebo nějak informovat o tom, jak se to vyvíjí, případně třeba udělat nějaký kulatý stůl i tady třeba v Poslanecké sněmovně. Myslím si, že by to spotřebitelé ocenili, protože, jak říkám, já to neberu jako interpelaci, ale spíš jako osvětu, protože ti lidé se na to opravdu ptají, a aby věděli, od kdy se to bude měnit, jakým způsobem se to bude měnit, protože pro ně my to musíme zjednodušit. Já jsem si tady psal, tady jsou samozřejmě různé vlivy na to,
ve vztahu k zateplení, k zohlednění osob, zohlednění pozice toho bytu a tak dále, ty lidi v zásadě zjednodušeně řečeno zajímá to procento, jestli, když to klesne z 80 na 70, když to teďka tady budu, když takhle řeknu na placato, tak budou vědět, že když šetří moc, tak zaplatí 70% průměru toho vchodu. Jo? Říkám to zjednodušuju to, ale takhle je potřeba to vnímat. Takže já ještě jednou děkuju a poprosím skutečně pana ministra, jestli by mohl v tomhle tom informovat poslaneckou sněmovnu, případně tady znovu zorganizovat ten kulatý stůl. Já jsem proto, aby to bylo spíše vyhláškou, že když to bude zákon, tak tady otevřeme, začne tady lidová tvořivost a podle mě se pak nestihne ani ta další topná sezóna, takže já bych podpořil, aby to byla změna vyhlášky, ale samozřejmě to rozhodnutí je na vás. Mně jde v této chvíli jenom o to, aby jsme tu informaci měli, a nejenom, aby jsme ji měli, aby jsme ji reprodukovali potom dál veřejnosti, aby oni věděli, co můžou očekávat. Takže já děkuji a já z tohohle úhlu pohledu jsem spokojen. Děkuji, pan ministr.